Samozřejmě nebyla možná bez partnerů, sponzorů této akce, protože je to jedna z akcí, která je největší nebo jedním z největších závodů v České i Slovenské republice. A to je právě festival dračích lodí tady na Velkém Dářku, již 8. ročník. A samozřejmě i jim patří velké poděkování, že se na tomto podílí. Pojišťovna Generali, Kozel, Zdar, Žďár nad Sázavou, Wellness Profi, THS Žďár, občerstvení Dana, Retrokem Velké Dářko, Odas, Megality, Glas Atelier Beránek, UNED, RT Kování, Dům Barev, HP, Tombak Elektro, Velké Dářko aktuálně, Město Žďár nad Sázavou, Kučera Autodoprava, Katatrans, Aeroklub Jihlava, Hroch, Hotel Hroch Krnovice, RDE, Žďárský průvodce, Servis, Autoservis Hradec Králové, Dveře, Kvádry, Repase, Izos, Draco Ardens a hlavní generální partner této akce, Dafeplast. Děkujeme!